do píči. Já byl ve fucking Nový Sedlo dneska. Za Mowgli, jeho brácha a jeho bratranec Radek. Wow, ty lidi, co je potkali dneska, úplně jiný level. Jiný level shit, co je tam ve Nový Sedlo. A až já točil, co budu ukážet tebe, Tedko. Mě a Radek měli nápady a vzděláte jako reality TV, zkusíme to. So já budu fucking sledovat Mowgli, Radek a Martin v Nový Sedlo. Asi točíme 3 nebo 4 epizody. A když budete mít rádi, co dělám, mít rádi the fucking Nový Sedlo, tak točíme to dál. So tady je proč, jak si točit Nový Sedlo. So, peace, and doufám, budeš mít rád to. Já jsem Whiteman a zdravíme vás z televize Mowgli. Dneska z našich hor tady pro vás máme mistrovství světa ve sjezdu. To je dobrý, kvalita. Výherce. Barvitý. Ejo, Filus. Piko Barno. Nemusí pivko, to se neptám, tady zajímavý pivu, víš co. Jsi jak ten den začíná dneska. A co to je z Mowgli, Tedko? Kde je Mowgli? Čeká na nás. A já, on ví, já budu tady? Ne, překvapení pro něho. Překvapený. Ok, musíme točit jako on showstar. Olinku. Dneska točíme Mowgli porno. Mowgli a Olena. They will call it a Folkama Showstar Volume 1, víš? Jako... On neví, jsem tady, ne? On neví, že jsi tady přesně tak uvidíme hned, jak přijde. Klastáme fucking gin, shit juice, a tam je dirt tady pro Mowgli. Mowgli má dáreček od mě. Hrozně moc dirt. To Mowgli bude rád, až to uvidí. Bude s ním prdel aspoň. Dáme briko. Hele. Ty jsi šukal moji holku. Hej, tak to je kecá. Ty jsi vyhrál na turnament na mě. Ty jsi vyhrál na turnament. Ty jsi zabil mě. Dáme panáku? Panáku se mnou? Dáme tu skvěň. Jo, dáme. Jo? A co novýho? Fakt ty... Co novýho? Novýho nic. Budu zvůlil, chastal. Ukáž péro. Kašpéro. Abych to nevytasil, No, tak respekt, kámo. Díky moc. A ta ferocity je největší zabiják, nebo od těch ferocity tak Mowgli ani nikdo o něm neví, protože on ho viděl, on ho natočil. A ještě klastej, kámo. Co to bylo nic. Mowgli, co to bylo za panáku? Ty si ne, musíš dát mě cheers první. Tak já koukám. Cheers, to, no, musíš... Běhám, no ne, ty nerozumíš mi. Moje čestina je fakština, víš, nerozumíš, co řekám. Dobrý? Klastej, ještě Mowgli, ještě. Mowgli musíš, ok, here, tady. Tady je do matečak, pro matečak, do matečak, matečak. Matečak! Brrrap! Hele, máš... Jsem král výmrdu. Ty jsi král prcu. Já jsem pán mrdu, ty jsi král prcu. Král To je prcu? taká jebačka dneska, hej? To budou jebačky. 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 Jebačky! Z autosedačky. Klastej, musíš klastat. Úplně jako možná to docela. Ok, so ty znáš jednu holku tady, ty si říkáš, že ona je krásná, ale má... Natočíme ji, uděláme si z ní prdel. Na piču zuby ona má, jako Lars Cezar. Ne, víš jak máš ty zvířata piraně, ty zuby cvakatý. Aspoň tě pořádně, Hele, aspoň hele, tě pořádně vychulí. víš, jak žádná vánočníka prdele. Takhle. Si to jenom představ. Takhle si ona bude hulet. Prostě jako kdyby si vydal klapačky. Zuby manula. Hele, hele, ona... Felix, pikopárno. To je můj ringtone na můj mobilu, je 2 songu. Když každého volám je, první věc je Barvetín. To holky ví, že ty jsi fucking celebrity, ty jsi famous. Jak tvůj život vyměnil? Rapovat na to.
Nový život. Na to. Rapovat. Jak ty máš nový život? Jsi celebrity. Jsem celebrity. To píčí, jsem celebrity. Tak to tady jede, tak jsem to já. Ale nevím, co se děje, tak jsem to já. Nevím, co se děje, protože to tak můžeme brát a srát a posírat. Jsem to já. Mauri, Matečák. Dej si mi pervitin a budeš v pohodě. Tak si dobře, v dobrý náladě. Tak si hodnej, tak si zlej. Člověk, když je zlej, tak je hodnej. Hej, klasný. Ještě, panáku. Ještě panáku. Už je moc? Ne, není to moc. Dal celý flašku, Terko. Pervitin, pervitin. Radost, pervitin. Tak jsem to já, a si Martin Bremena. Pervitin! To ven! Matečák! Jo, zpívej na to. Pervitin, pervitin, pervitin. Pervitin. Jo, pervitin. Tak si ho dám, tak si ho dám sám. Je, Tak aha, je. aha. Tak co je to tady? To jsou děvky, severské děvky. Budeme šukat, budeme mrdat. Zase to zpráv vyhůří, tady krásně uhlí. Oni na tady vyhůří všechny dohromady. Ale kde je to, ty devky? Já miluju devky. Kde jsou ty devky? Tady venku. Jak si vidět Mowgli devky? Dej Showstyle nebo co? Jo, dostaj za všechno. Jo? Já mám jenom pár drobátky a fucking... Taky to pezeš v ksicht a potom vyhůří. Mě to pezeš v ksicht ty drváky a pojďme vyhůřit. A že si to seber, děvko. To víš jak? Pervitin, ještě pervitin, pervitin, come on. Jo, pervitin, pervitin. Pervitin. Tak schořím. Kvůli němu schořím. Hladovej jako pes na pervitin. Já potřebuji devku. Najdeš mi devku, prosím. Já potřebuji devku. Prosím, kámo. Děvku mladá, tam je jedna. Jak si fucking mrdat, A man. to je hruza, ale... Mně to je jedno, jak to vypadá. Vyhůří, víš co? Předeší páni o držku. A je to ne. Kde ona je? Jak si dát zlo z ona? Každýho budeme vohonit na její obličej, jo? Honíme na ona, je? Dáme duo bukáky dneska, pořádně bukáky. Postříkám mi tatarkou. Co? Cože to? Tatarkou ji postříkáme. S tatarkou? S tatarkou. Ale počkej, ale doufám, že myslíš domácí. No domácí, no. S tatarkou, domácí. Tak je vyšlehanou. Fuj. Tak chvilku počká, on nemá se kdo objeví, víš. A co děje tako? Kdo to bylo? Taky kurva. Jo? Ona podává normálně. Ale normálně. Rové, tady to, dáme to. A pak ti řekne čau. A pak jí můžeš tak plesknout. Ty jsi placknul ona? Já si mám plesko, no. A co ona dala? Nic, spadla jak hruška. Kámoš je podělala, že si tím zaprcával, zaplatil a nic z toho. Že Nic. si s ním bude povídat. Čau, prej. Co to bylo? To je bullshit. Ona volí dál, fakt. When lidi Shit! Fuck, ty musí dělat něco z exekucí z toho, víš? Víš? Ty musíš dát... Princ, tak uvidíte. No co, ty myslíš? To zpívák, princ. Co No, vypadá? ty myslíš, že má hrady v lokti, oni bdili, no? On si myslí, že vlastně i porcelánku, loket, hrad a všechno. Jdeme za ním. Pojďte. Co tady je princ bydlí tady. Tady je princ. Kamarád z Ameriky, přišel se poukáš rozhovor. A Čau. Jdeme. Čau, jsem Richie. Jdeme k tobě. Hej, jsem Richie. Čau, jak se máš? Tak jdeme ke mně, tam můžeme být u mě. Koukám, hongu, budeme brko.
Je to v pohodě, jdeme? Jdeme, jo? Jdeme, no. Ok, jdeme. Řekni, co ti udělali, Kubo? Svoblavský a to. Máte to zřejmě do kamery, ať to všichni ví. Teď máš jedinou možnost. Jo, Vyjádřit se. všichni budou koukat na to. Sedneme tady. Ne, já musím mít to. Pojď tady. Ne, já jdu proto. Ty znáš Prince? No jasný. Fakt jo. Jo, no. A můžeš, jak on je? No, Jak je Prince? já nechci. Ale počkej. Dnešního rodu. Ty znáš Prince? Já znám, no. Ty pícháš holky s ním, nebo? Ne, neblázni. Jsi nikdy píchal holky s Prince? Nevím, určitě. Ty vypadáš, jak máš rád anal sex hrozně moc. No jasný. Máš rád anal? Mowgli miluju anal, he? Ej, kanál, vole, Ok, so ty máš hrát tady nebo něco? Měl bych mít, no, tady hrady, no. Ok, můžeš, proč? Cože? Co děje? Proč nemáš tvoje hrad? Tak tady se svého práva nedomůžeš, vole. A proč? Nevím proč. No, já nevím, já nechápu, co děje. Ty znáš Prince, nemáš hrad. Oni mu zabavili, ne? To zabavili, ne? Až Schwarzenberg. Ty jsi moc rychle. Pospíchaj. Hej, musíme koupit cigarety. Tak jděte dolů, proč jde? Kde budeš? Já přijdu za chvíli, já jdu jenom proto. Přijdu. A kolik Kubo, pojď se nám podívat. Já za chvíli přijdu, fakt. Kdyby to nemá. Jak ty víš? Skala z Královských hordů a říkali to tady ty pachati. Hej, on tady chodí, má korunu a trubí, já jsem Chris Schwarzenberg a dělá jako, že je na koně. Fakt jo. No je blázen, no. A on bude zpátky? Jo, přijde chvilku. Jak ty víš? On neutíkal? Ne, Hej, jdeme koupit cigarety, jo? tak to dolů musíme. Nerozumím, co to je Prince. Co on říká, on je? On říká, on je Prince? On říkal, že je z rodu Schwarzenbergu a že je princ a patří mu celý Rocket, Vary, hotely, Variáda, prostě všechno. Je to jeho. On si myslí, že je to jeho všechno. A proč on myslí to? Protože on si myslí, že je Němec a že má něco zdědit po šlichových, jakože po šlechtě, šlechta. On nepecmok do toho, on furt mluví, až to má skopeš a vyhodíš ho z bytu ven. Jo. Až takhle to dokáže. Ty jsi dělal to dřív? Vyhodil on od bytu? Já jsem řekl Hej, kámošovi, hej, ať myslíš, ho hej, vyhodí. myslíš, když dávat on Hele pí... kámo, hele, a zarepoval bych něco s princem? hele, hej. Tak teď přijde kluk, který vidí Voldemorda a Hitlera. Tak to musíte sledovat. Fakt jo. Čau, Ulok. Tak čau, Voldemort, vojáci. Já budu vodit, jo, to je dobrák. No tak natočíme videoklip, já ti dám hulení. Koukej, jenom pár slov, jenom se vidíš o Voldemortovi, čum, tankový čipy. No a natočíme pár minut. Co mám mluvit? A Voldemort a tak, co mluvíš nám, to musíš nám mluvit, jo. Jsou 3 šestky, kámo. No. Co? Teď ti řekne, co on vidí v Satanovi. Já jsem viděl v zrcadle Satana, na Panoce jsem viděl vojáky SS. A oni přijdou pro nás jednou. To byla jenom maska, víš, maskovací stromy a tady to. Jako fakt jo. No fakt, A kdy to bylo? to bylo už tak před 4 rokama. Jo? Jo. A co stanou přesně? Já nevím. Ty jsi viděl? V plánu. Já teď mám, Jak to víš, to stane? co stane? Jak víš, že se to stane, že přijde Jo. Hitler a to? Jo, To už Hitler. je tak naplánovaný. Fakt jo. No, Němci jede za náma. a? stačí jenom touhle nafoukat a představit si, že Hitler je tady, tak tady bude. Stoupí na zem. Fakt jo, Hitler tady. Hypnotizer. Hypnotizer. A znáš jaký devky tady? Čum, co má tady? A co to je?
No to je, on uctívá satan, ne, to je kříž, ne? To je zvěrokruh, ne? Fakt jo. Zvěrokruh lidí. Co Satan bude fucking pomáhat tebe? Ne Lucifer. Ne. Ne? A proč máš to na kapecu? Tady to? Jo, proč máš to tam? To je číslo koncentráků, bylo 666. Fakt jo. Tak já těším se, hrozně moc na to. Bude to zlo. To se Bulldog. Já jsem Bulldog. Robin Olach. Máš Instagramu? Bosorník. Máš Instagram? Nemám. Máš Facebooku? Nemám, na tady ty věci nepodporuju. Jo, já chápu. Je to na Takže píč. tam mluví blbosti, víš, někteří. Jo. Hrozně moc lidí. Čau Bulldog. Jdeme tam. Sedarská Britney Spears. To je Britney? Britney Spearsová. Jo? Koukejte. Co má na zvonku? Víno. Sorry. Ale prosím tě, my tady hledáme Britney Spears. Je u tebe Britney Spears? A to, že u tebe byl i Rytmus. A kam šel? Já nefotím tebe. Ona nefotí tebe, ona tě nefotí. Já nemůžu vidět, jenom mám můj brýle, víš? A my hledáme Britney Spears, paní. Ona u vás takom byla, tak už jsme to slyšeli. Britney byla tady? Já jsem velký fanoušek a Britney Spears. Ona byla tady? No asi pojď velký kokot. Přesně tak. Ale já mám pero jako veverka. Veverka dick mám. Autofill City. Zabiják. Fakt zabiják. Teď se jde hulit. Špek. Krásný výsledek. O špeku prostě. Uděláme reportáž o špeku, jak to vzniklo, co to je marihuana. A co, co tady je Samozřejmě nový víme. sedlo, nový sedlo. Nový sedlo, to jsou jenom drogy. Lidi musí mít rád tenhle video, ten my začínáme reality show tady, ne? Dáváme. Hej, žvat pro ona znovu. Ona. Zeptej ona pro blowjobu. Zeptej pro blowjob, když ona bude vohulit tebe. Zeptej. A něco do uši, co stane tady? Na tvoji hlavu tady. Tady. Co to je? To já to řeknu. Co to je? To je nežit. A tady tvoje holku je tam. Zeptej ona, když ona má rád kanadský parky. Zeptej, když ona má rád kanadský parky. Zeptej. Zeptej ona, když ona má rád kanadský parky. Ale máme pro tebe kšák za 400. Zeptej. Masáže. Chceš? Zase se nechali nahrávat. Když vůbec hlad, tak je to moje potrava. Jo, moje potrava a nebo prostě mráček. Uvidíme. Boheň, někdo boheň. Jako máš boheň? Mám možná. Jo? Jsem ti jeden dával do ruky, vole. To by prostě vzat? Nemáš? Čum. Je to samý, kámo. No, a to blázený. Práci. Jak tam stojí? Tak jezinka a špek. Špeka. Dáme jí špeka. Ne. Kdyby do poslední čas ty jsi žral psa. Žal psa? Já, ty žereš psy, ne? Můj kámoš mi vyprávěl, jak jeho rodina žerou psy Jo. a jak jednoho musel zabít. Jo. Tátovo syn psa. A to bylo fakt jako moc, fakt jako moc. Fakt jako moc. Bizarní popéři. Fucking jdi do píči. Prostě Lipo je velký sráč a všichni kolem toho mají velký keci. A kdo? Lipo. Lipo. A Ten kdo je Lipo? to projel na první čáře a 400 hlasů nebo okolo ten šašek, jen co sobie myslí. A přijede sem do mýho geta a dostane pérofacky, půjde domů na hotej. Lipo! Ta buzoran rapper. Je to buzoranský rapper. Já znám, kdo to je. Všechno jede přes Lipo. playback, přitom přes playback. Při šašek vylídaný.
Ale já bych byl pro, když jste si ho takhle včerejší máš říkali tady v Betleme, jo. Na férovku. A to už je projetý. Ona se s malým vám hraje. Ale by to větší. Včerejší máš si vyříte tady v Betlem. Pojďte. Myslím to. Máš tady vokály, tak pojď. To jsem moc. Tak jdeme do píči od... Ty jsi děvka. Tak on tě postříkám. Hey yo, Filos. Pico Barrio.